Dobrý den, jmenuji se Pavel Kotyza a v projektu Nosím vaše triko představují různé služby, produkty a projekty. Když sháníte nějaký právní dokument, smlouvu a podobně na internetu, věříte jejímu obsahu? Na internetových stránkách pravorychle.cz můžete vyhledávat jednotlivé vzory a šablony smluv v následujících oborech. Občanské právo, obchodní právo, trestní právo, rodinné právo, pracovní právo, veřejné zakázky, správní právo, autorské právo, duševní vlastnictví a také občanské právo procesní. Možná si říkáte, proč bych si měl vzor smlouvy nebo šablonu koupit, když ji najdu na internetu zadarmo. Velkou výhodou serveru pravorychle.cz je to, že jednotlivé smlouvy jsou připraveny konkrétními právníky a jsou vždy aktualizovány. Nepoužívejte nějaké 10 let staré vzory smluv z internetu. Možná ušetříte 50-100 korun, ale nevíte, jestli smlouva je platná. Využívejte ty smlouvy, které jsou aktuální, ověřené a garantované jasným konkrétním právníkem, na kterého se můžete v případě potřeby obrátit. Navštivte www.pravorychle.cz ještě dnes. Přidejte si Právo rychle také na Facebook, budete tak vědět o všech aktualitách a novinkách. Navštivte www.pravorychle.cz, kde najdete více než 150 smluv, které pro vás připravují a kontrolují konkrétní právníci. Využívejte vzory smluv chytře. Kupte si je na pravorychle.cz. Na internetovém serveru Právo rychle najdete také unikátní právní poradnu. Jednoduše nahrajete váš dotaz, přidáte případné dokumenty a právníci vám odpoví téměř obratem.